Národ je klamán. Klamán je tím, vidíme mnohdy prodej moravských sudových vín. Když tam přijdete, nejedná se o moravská sudová vína. Je to opravdu prostor pro vlastně šíření toho, že se ty vína prodávají na černo. Já jsem možná spíš až pro ten zákaz, než pro to, aby se opět udělal nějaký paskvil, který stejně umožní spoustu podvodů. To, že se prodává víno v každé kočárkárně na nástupišti u tramvajového ostrůvku, to je velmi špatně. Jde opravdu o to, aby se udržela ta značka, když se řekne moravské víno, že to opravdu je kvalita. Já jsem toho názoru, že rozhodně by bylo škoda, aby sudové víno úplně zmizelo z trhu. Byla by škoda, kdyby tak krásný a kulturní nápoj byl devalvovaný podobnou aférou, jako udělala podobná parta lidí, která se nám teď bohužel někam přesouvá a je potřeba proti něm výrazně bojovat. Já bych to zakázal plošně. Já si myslím, že není co řešit, protože do sudu běžný vinař nedá přece kvalitní víno, proč by to dělal? Takže když to zakážeme plošně, já budu jedině rád. Nazdár, chlapci.